praxi si mohli pedagogové z Ústeckého kraje vyzkoušet práci se zařízením pro určování polohy v rámci zimních škol projektu implementace krajského akčního plánu 1 Ústeckého kraje A. Práce se zařízením GPS, sledování vytýčené trasy, plnění úkolů a vyhodnocování úloh přímo v terénu přispějí k nově získané praxi a jejímu přenosu dále na žáky ve školách Ústeckého kraje. Dneska se učitelé zažijou přímo na vlastní kůži jeden ze vzdělávacích programů. Zkusí si podle mapy pomocí GPSek vyhledat některá místa, půjdou po domech, které tady kdysi stály a byly zbourány. I přes nepřízeň počasí si pedagogové se všemi úkoly poradili a měli tak možnost v těchto extrémních podmínkách vyzkoušet plnění úkolů, pro které je práce v týmu nezbytná. My jako Ústecký kraj jsme tato setkání podporovali již v minulém roce a pro velký zájem pedagogů jsme se rozhodli uspořádat další zimní školy a pokračovat tak v tomto úspěšném projektu v našem kraji. Thank you.